Dobrý den a ahoj všem. Dneska bych se s váma rád podíval na téma doživotní renty z pojištění, co to vlastně je, kdo tuhle rentu potřebuje, který typ klienta by měl jakou rentu využívat, případně které pojišťovny vlastně nabízí správný typ renty, který je opravdu rentabilní. Začněme skokem rovnou do tématu. To znamená, renta jako taková vlastně znamená pro vás jako klienty něco, co mě pomáhá dokrývat příjem v rámci měsíce, v rámci roka, v rámci několika třeba i desetiletí, protože renta, velmi jednoduše řečeno, je vlastně krytí příjmu. Pokud se dostanete do dlouhodobé pracovní neschopnosti nebo do invalidního důchodu jedničky, dvojky, trojky, případně čtyřky, protože čtyřka je i něco, co vlastně ty pojištění taky některé rozlišují. K tomu se ty konekci zmiňovat. Ale to podstatné je, pokud si představíme situaci klasického zaměstnance, který vlastně bere svůj vlastní plat, který je plus minus pořád stejný, má nějaké plus minus fixní výdaje, tak v tu chvilku ten klient, pokud vlastně se stane invalidním, případně vlastně jde do pracovní neschopnosti, automaticky v tu chvilku mu klesá plat zhruba někam k 50-60% a tím pádem vlastně zbytek potřebuje, nebo většinou potřebuje dokrýt od pojišťovny. A renta tím pádem, když zase se zpátky vrátíme k tomu pojmu, ať se ho vysvětlíme, je vlastně správné nastavení pracovní neschopnosti, může být smrti, 100% je invalidity, jedničky, dvojky, trojky v rámci vlastně nastavení. A ten klient jako takový, pokud vlastně tyhle ty připojištění má správně poskládané, tak mu umí vytvořit rentu a říkám tomu doživotní renta, protože opravdu ten mu klientovi by v tu chvilku měla tahle vlastně tohoto krytí, by mu mělo vystačit až do důchodového věku, což počítám teď cca do nějakých 65. Může to skončit dřív, může se natáhnout možná i o chvilku později, ale 65 je standard, co vlastně takovéhle připojištění renty končí. A v tu chvilku vlastně ten klient má zajištěný příjem, nepropadne se o 50%, může mu renta vlastně krýt až 100%. U klienta, který je OSVČ, si můžeme představit rentu ještě zajímavý, protože pokud ten klient vlastně nemá nemocenské pojištění, tak mu automaticky vzniká 100% schodek, pokud by vlastně nechodil do práce, pokud by neměl možnost vydělávat, tak OSVČ jako takový vlastně spadne na nulu, automaticky tu chvilku od pojišťovny potřebuje 100% na výdaje. Může potřebovat 80%, může potřebovat třeba i 120%. Ale rentu jako takovou si představme opravdu jako dokrývání. Tím pádem, pro koho vlastně tahle renta je důležitá, jsme si teď trošku odpověděli. Renta určitě musí krýt všechny životní průšvihy, teď přemýšlím, jak to správně nazvat, to znamená, ať jde o nemoc, nebo jde o úraz, ať jde o to, že se vám dostane v autě, nebo v práci, nebo ve sportu, renta jako taková v tu chvilku musí zafungovat kdykoliv. Podívejme se 100% na to, jak je drahá, protože pro každého klienta připojištění renty, to znamená správně nastavené pracovní neschopnosti, invalidity a smrti, může být jinak drahé. Jinak drahé bude samozřejmě z důvodu věku, určitě z důvodu rizikové skupiny v práci, určitě a v tom nejdůležitějším, kolik vlastně klient potřebuje dokrývat platu. Takže pokud bychom vzali ten nejnižší částku klienta, který nepotřebuje krýt skoro nic nebo nějaké minimum, tak se hovoříme o tom, že startuje takovéhle připojištění na nějakých 500 korunách. Nicméně může se vyšplhat až do vyšších 1000 korun právě z důvodu toho, že klient může být starší, může být rizikovější pro pojišťovnu, může být rizikovější v rámci sportu nebo pracovní skupiny, ale může být i rizikovější jenom kvůli tomu, že má třeba vyšší výdaje, vyšší životní standard a všechny tyhle ty věci se propisují potom do ceny. Ne každá pojišťovna umí správně rentu udělat. Pojišťovny mají pojistné podmínky, které mohou být děravé. A tím ale bych dneska video nechtěl začínat, možná spíš ukončovat, protože tohle téma bych rád nechal Kátě Borbokový společně s Tomášem Reskem, kteří jsou pro naši skupinu
Synergy pro naši firmu, Synergy vlastně takový hlavní analytici a v tomhle tom směru hlídají metodiku, snaží se správným způsobem identifikovat, která z pojišťoven má víc děravě pojistné podmínky a méně děravě pojistné podmínky. To znamená, pokud byste rádi slyšeli i něco k tomu, z tomu nahlídli pod pokličku, anebo si jenom zrekapitulovali, jestli třeba vaše zrovna pojištění nemá nějaké ty mezery, tak bych vás rád pozval na příští video, kde Káťa Borboková společně s Tomášem Rskem budou mít dohromady zpracovanou vlastně tuhle metodiku a automaticky vás nechají nahlídnout zadarmo pod pokličku něčeho, co trvá měsíce a měsíce, než se k tomu vlastně člověk propracuje. Takže díky za shlídnutí, doufám, že vám to alespoň trošku pomohlo. Kdybyste měli dotazy, obraťte se na svého finančního poradce, on vám určitě všechno rád zodpoví, vyřeší s váma i při pojištění renty a doufám, že ji nikdy nebudete potřebovat. Mějte se krásně. Ahoj, naschledanou.